Tak, nikam nechoď, ptáku. Pěkně zůstaň tady. Máme tě zajištěnýho pěkně, tak zůstaň tady. Dala jsi psovat 10? Je tady naprosto v klidu, odpočívá, nejeví vůbec žádný známky nějakého zdravotního problému, jo, je v pořádku. Máme to tady všechno zajištěné a čekáme na další instrukce. Tak počkej, nikam nechoď, pojď, musíme tady počkat. Přijede majitel a on si tě vezme.